Krásný večer, moji milí, já vás zdravím u tohoto videa. Já jsem se rozhodla, že pro vás udělám dneska kolektivní výklad, co vás čeká do konce tohoto roku. Samozřejmě tento výklad nemusí s každým rezonovat. Pro osobní výklady nebo rituály mě můžete kontaktovat jak tady na TikToku, Instagramu a Facebooku. Najdete mě tam jako Janička Světlo duše. Chtěla bych vám poděkovat za vaši podporu, že mě sdílíte, lajkujete a dáváte komentáře. Já si toho nesmírně vážím a díky vám vlastně jsem tam, kde jsem a já vám za to budu vděčná. Takže jdeme na to se podívat, co vás čeká. Takže já mám kartičky rozložený a jdeme se na to společně podívat. Takže někdo tu něco bude ukončovat. Může se to týkat vztahu nebo zaměstnání. Máte tu také nějaké lékařské cesty. Může to být psychika, vyčerpanost. Jo? Ta psychika jsou Vánoce. Jo? Může to být jedno k druhému. Je tu i ztráta financí. Je tu také pomoc, nějaký dar finanční. Jo? Může vám pomoct rodina, přátelé. Bude se také řešit něco ohledně bydlení, jo, nějaký výdaje. Také něco ohledně vztahu, si řekneme. Jsou tu nějaké hádky, komplikace, je tu taky vášeň, touha, naděje, jo, v tom vztahu. Ale někdo tu bude řešit nějakou třetí osobu. Pozor, nemusí to hned znamenat milenec nebo milenka. Může to být kdokoliv, kdo vlastně by vám dělal v tom vztahu nějaký komplikace. A vy vlastně stojíte na takové té cestě a nevíte, jak se rozhodnout. Jestli vlastně ukončit ten vztah, anebo v tom pokračovat a dát mu tu šanci. Jo, a zkrátka celkově proto vy jste psychicky z toho unavená, vyčerpaná, nevíte, co dál. Někoho čeká stěhování, nebo také se dozvíte dobrou zprávu, že čekáte miminko, přírůstek do rodiny, jo. Je tu nějaký výlet, dovolená vás čeká, jo. Jinak vlastně celkově nic špatného vás tady nečeká, jo. Je tu vlastně muž a bude se rozhodovat mezi dvěma ženami, jo. Zkrátka, jestli ta milenka a nebo ta žena v domácnosti, když to řeknu takhle, jo, nebude vědět, jak se rozhodnout, jo. Jinak tu vlastně nic jiného nemám. Pokud chceš vědět ty, co tě čeká do konce